Sociální demokracie je v České republice jedinou politickou stranou, která se nebojí zeptat svých členů na jejich názor. Naše strana dlouhodobě prosazuje všeobecné referendum. A proto jsem přesvědčen, že je velmi dobře, že uskutečníme vnitrostranické referendum o palčivých otázkách, které v poslední době diskutujeme. Politiku nechceme dělat jen v Praze. Teď ji můžete dělat i u vás doma. Sociální demokracie, to jsou především lidé. Pojďme hlasovat, nešetřme na referendu. Budoucnost sociální demokracie je v rukou nás všech, tak rozhodněme. Vnitrostranickým referendem dáváme všem občanům najevo, že má smysl vstupovat do naší strany. A členům říkáme, uplatněte svůj vliv a pojďte volit. Nejprve vyplníte hlasovací lístek, který vložíte do oranžové obálky. Tuto oranžovou obálku zalepíte a vložíte do modré odpovědní obálky. Nezapomeňte do modré obálky také přiložit vyplněný verifikační lístek. Zalepenou modrou obálku můžete vhodit do kterékoliv poštovní schránky, bude doručena do Lidového domu, kde bude váš hlas sečten. Nezapomeňte prosím odeslat svůj hlasovací lístek do 30. července, tak aby mohl být započítán do celkových výsledků referenda. Je důležité, abyste k referendu přišli, protože máte šanci na to změnit sociální demokracii k lepšímu.